vás zdravím, já se jmenuji Wendy Tichotová a tohle je můj pejsek Malíček. A dneska společně budeme mít zase takovou jemnou jogu na podložce a na závěr nás čeká relaxace. Takže začneme tím, že si lehneme na podložku. Doufám, že se máte krásně v těchto jarních dnech. Všechno nám krásně kvete, ptáčkové zpívají. Tak, pokrčíme si kolena, klidně si můžete dát pod hlavu nějaký polštářek nebo složit deku, jak cítíte, že by vám to udělalo dobře. Pokrčíme si ty kolena, položíme dlaně na zem a s nádechem malinko přizvihneme pánev a s výdechem ji podsazujeme, přitahujeme kostrč k patám. Tak, opřeme si buď kolena o sebe nebo paty do stran, nebo si položíme chodidla, nohy na zem, špičky do stran. Dlaně si přetočíme k nebi, stáhneme ramena od uší dolů, krk dáváme co nejníž k zemi, jako bychom chtěli oddálit hlavu od těla. Tak a zaměříme svoji pozornost na nádech nosem klid, výdech nosem klid. Nádech nosem klid. Výdech nosem klid. Pomalinku se začneme uvědomovat plný jogový dech. Takže se vědomě nadechneme do podbříška, do bříška, do žeber, do horní části hrudníku, až pod klíčky a výdech zase z bříška, z žeber, z hrudníku, z pod klíčku. Zase na mém YouTube kanálu Je to jedno s Wendy, nebo na YouTube kanálu Plné vědomí, tak tam máte video plný jogový dech, které jsem natočila a tam je to podrobně vysvětlené, protože dech je základ. A ten dech nám vždycky v té józe pomůže. Ale nejenom v józe, ale v běžném životě. Tak je dobré se naučit využívat plně kapacitu svých plic. Nádech rozpínání, výdech smršťování. Tak jako vesmír se rozpíná a smršťuje, tak i naše tělo se při nádechu rozpíná a při výdechu smršťuje. Nebo si můžete představit, že máte uvnitř sebe malý balónek, který se při nádechu rozpíná do všech stran, že nejenom, že se ten dech vytahujeme nahoru, ale on jde i do stran, do zádu, úplně všude. Tak, výborně. Teďkom si upažíme, dáme si hřbety dlaní na zem a položíme si nohy všichni, pokud máte pokrčené. Vytáhneme špičky k nebi. Tak a ty ruce máme v pravém úhlu s tělem. Paty zůstávají pořád na zemi. A s výdechem se přetočíme, dáme si dlaň na dlaň. A pozor, paty jsou pořád na zemi, pánev se zvedá. S nádechem vrátíme na záda a s výdechem přetočíme a pokusíme se dát dlaň na dlaň zase. S nádechem se vrátíme. A s výdechem pěkně, jemně, neděláme nic přes bolest. Každý v rámci možností. Výdech, spojíme dlaně, paty jsou na zemi. Nádech, pokládáme. Výdech, paty na zemi, dlaně na dlaň. Nádech zpátky. Výdech, spojíme dlaně. Nádech zpátky. A naposledy, na každou stranu, výdech a nádech, jdeme na záda, výdech spojíme, nádech zase na záda, skvělý. S nádechem si předpažíme a špičky u nohou máme vytažené nahoru a zakroužíme rukama zápěstí, povolíme ramena na zem a na druhou stranu zakroužíme, výborně. A teď dáme ruce trošku šířej a zakroužíme rukama v loktech. Tak, super. A na druhou stranu. Paráda. Tak.
Teď si s nádechem přitáhneme pravé koleno k bříšku, levou špičku máme nahoru a zakroužíme nožku v kotníčku na jednu stranu, ramena otuší dolů a na druhou stranu. Tak. Povolíme a nádech, druhá noha, pravá špička je k nebi a zase zakroužíme nožku v kotníčku, dýcháme si. A na druhou stranu. Výborně. S výdechem položíme nožku na zem. A teď si pokrčíme obě nohy. Přetočíme se na jeden bok, zapřeme se o ruku. A přejdeme na všechny čtyři do pozice kočky. Tak. Můžeme si dát nějaký polštářek zase pod kolena, nebo nějakou deku složit, cokoliv. Tak, kolena si dáme pod kyčle, nárty na zem a teď si dáme lokty takhle pod ramena, na šířku ramen, dlaně jsou protažené dopředu. Tak a s výdechem se vyhrbíme, brada k hrudníku a s nádechem otevřeme hrudník, bradu. K nebi, pohled vzhůru. Výdech. Vyhrbíme. A nádech. Prohneme se v hrudníku, stáhneme ramena. Uvolněný obličej. Nádech. Otevřeme ty ramena, otevřeme hrudník. Skvělý. Výdech. A ještě. Máme uvolněný obličej. A výdech, vyhrbíme, výborně. Tak, teď si propleteme pravou ruku pod levou a tu levou ruku natáhneme a otevřeme takhle to levé rameno. Cítíme, jak se nám krásně protahuje ta pravá strana. Jestli tedy máte pravé rameno na zemi, jinak se krásně protahuje ta levá strana a dýcháme si. Výborně. A teď zkusíme, jo, pokud to nejde, tak si klidně pod tu hlavu dejte polštářek, to jsem zapomněla říct, jo. Někdy to prostě nejde, takže klidně si takhle pod sebe vypodložte polštářek nebo deku. A teď zkusíme ještě tu pravou ruku takhle naopak přitáhnout to rameno, teda to levé rameno k zemi a cítíme protažení v tom pravém rameni. Výborně, dáme si levou dlan pod rameno, vytáhneme se nahoru, přejdeme na kolena, pokud je to možné. A teď si tu pravou stranu, ta co byla, tak si ji takhle pěkně pomačkáme. Tak, pohladíme všechny buňky, popleskáme na všechny buňky mého těla, probuďte se, uzdravte se, radujte se. Pohladíme, tak a jdeme na druhou stranu. Takže jdeme zase na předloktí, ramena jsou na zemi, lokty jsou na zemi. Tak a teď zase protáhneme levou ruku pod pravou a klidně si zase položte hlavu na nějaký polštář nebo složenou deku a pravou ruku protáhneme a otevřeme to pravé rameno. Cítíme zase krásně, jak se nám otevírají žebra. Já se když tak přetočím na druhou stranu, abych k vám nebyla zády. A dýcháme si, neděláme hlavně nic přes bolest. Pěkně se otvíráme. Pozor, ať nám zadeček neujíždí do strany. Výborně. A teď zase přitiskneme to pravé rameno k zemi a cítíme, jak se více protahuje to levé rameno. Tak, skvělý. Paráda. Dáme si pravou dlan pod levou. A zase klidně si teď můžeme sednout. Klidně si sedněte na nějaký polštářek. A nebo si klidně sedněte na židli. Je to úplně v pořádku. I tak. Tak i tak. A buď skřížíme nohy, nebo natáhneme nohy. Každý jak.
těličko dovolí a zase si popleskáme to levé ramínko, nebo to druhé ramínko zkrátka, které jsme teďkom protahovali. A pohladíme všechny buňky mého těla, popleskáme zase. Probuďte se, radujte se, uzdravte se, obnovte se. Tak, osvěžte se, výborně, pohladíme. Tak, jak jsem říkala, buď sedíme na židli, nebo na zemi, nohy natažené nebo skřížené. Teď si, pokud jsme měli skříženou, tak si teď děláme tu druhou dopředu. Tak, a od sedacích kostí zavrtáme je do země a od sedacích kostí se vytáhneme nahoru za temenem hlavy. Tak, skvělý. Nádech, vytáhneme obě ruce nahoru a vytahujeme se, dlaně dáme k sobě. Vytahujeme se co nejvýš, pozor na žebra, aby jsme je takhle nevystrkovali dopředu. Spíš se vytahujeme a ty žebra vtahujeme k páteři. Tak a s výdechem se přetočíme doleva, položíme si ruku na koleno a levou ruku protáhneme dozadu. Nádech, vytáhneme se dopředu a výdech se přetočíme doprava. Pořád držíme ten prostor mezi žebry a bříškem, pod bříškem. Pánví, nádech a výdech do strany. Brada zasunutá, vytahujeme se za temenem hlavy. Nádech na střed, výdech, ramena otuší dolů, výborně. A ještě dvakrát, na každou stranu jednou, nádech a výdech, nádech a výdech. Výborně, nádech, vytáhneme se nahoru, propleteme prsty, dáme ruce v týl. Tak, a kdo má překřížené nohy, tak si zase klidně může vyměnit, nebo si klidně můžete nožky natáhnout, anebo se všichni natáhneme, uděláme změnu. Tak, špičky vytáhneme nahoru k nebi a s výdechem se ukloníme od pasu doleva, povolená ramena, nádech na střed, výdech doprava, nádech na střed, výdech doleva, nádech na střed, výdech doprava, výborně. A ještě jednou, nádech a výdech do strany, nádech a výdech. Výborně, s nádechem protáhneme ruce nahoru a s výdechem jdeme dolů přes rovná záda k nohou a potom se uvolníme, chytneme se kam dosáhneme, aby nohy zůstaly pěkně natažené. Já cítím po ránu, takže to je to těličko takové stuhlejší. Výborně. S každým výdechem nás to pustí malinko blíž. A nádech, jdeme kulatě nahoru. A už nás čeká relaxace, takže se pěkně uvelepte na podložku. Klidně se přioblečte, nebo si vemte nějakou deku. A já vám zahraju na zvonky šanty. A až nám zazní třikrát činelky, tak zůstaneme ještě chvilku ležet. Tak, pěkně se uvelepte. Potřebovala trošku napít. Tak, zase upravíme si pánev a trošku si podsadíme, ale ne, aby byla příliš podsazená, ale tak akorát. Stáhneme ramena otuší dolů, lopatky, jako když jsme chtěli stáhnout do kapes zadních a nohy buď někdo má pokrčené, opřené o sebe kolena a někdo a paty do stran samozřejmě a někdo může zase ležet a mít nohy natažené. Tak a postupně si uvolníme celé tělíčko od pasu dolů a celé pánevní dno. Obě nohy až ke konečku prstů jsou uvolněné, těžké a teplé. Krk je co nejníž u země. Dlaně jsou k nebi.
Můžeme mít zavřené oči. A postupně si uvolníme celé tělo od pasu až ke krku, obě ruce a i obě ruce a trup jsou uvolněné, těžké a teplé. Uvolníme si krk, klasovou pokožku. Uvolníme a rozjasníme čelo. Uvolníme si oba spánky, uši, nos. Uvolníme si oční víčka, oči, obě tváře, rty, jazyk, i bradu a čelist. A celé tělo je uvolněné, těžké a teplé. Dech necháme volně plynout nosem. Ještě si necháme zavřené oči a pomalinku zahýbáme prstama na nohou a na rukou. Pohneme rukama, nohama pomaličku. A můžeme se i protáhnout, můžeme se i zívnout. Tak a ještě přetočíme se na bok, pokočíme kolena. Zapřeme se o jednu ruku a posadíme se do jakéhokoliv sedu. Jakkoliv se natočíme a promneme si dlaně. A potom si z dlaní uděláme takové malé městečky, přiložíme si je na oči, tak aby konečky prstů byly nad obočí. A vnímáme, jak jde teplo skrze dlaně do celého našeho těla. Znovu získaná energie. Můžeme si poděkovat, že jsme si věnovali prostor, aby jsme si zacvičili jógu a sklidnili svůj mysl, protáhli tělíčko a udělali dobře naší duši. A teď vám přečtu moudrost stromů. Stůj rovně a hrdě. Buď uzemněný, pamatuj na své kořeny, buď naplněný svou přirozenou krásou, užij si svůj úhel pohledu, pij hodně vody, buď přítomný, dýchej. Tak a pomalinku otevřeme oči do dlaní, jemně zamrkáme, podíváme se nahoru, dolů, do strany a na druhou stranu a pohladíme si obličej, hladíme si pod bradou, krk. Smeteme napětí z klíčních kostí, jestli ještě nějaké zůstalo, doufám, že ne. Tak já vám děkuji, že jste si se mnou zacvičili jógu. Doufám, že vám to udělalo dobře a budu se těšit u dalšího videa. Děkuji, že sledujete moje videa a že podle nich cvičíte a zpíváte podle některých. A mějte se moc krásně, užívejte si pěkné jarní dny. A mám vás ráda. Namaste. Ještě vám pošlu energii, ať jí máte dostatek
A klidně mi zase napište, jak se vám líbí moje videa, nebo co byste třeba chtěli zařadit. Budu za to moc ráda, za vaši jakoukoliv zpětnou vazbu. Naschledanou.